Linka 180, směr obchodní centrum Zličín. Příští zastávka Kafkova. Kafkova, příští zastávka Prašný most. Prašný most, příští zastávka Vozovna Střešovice. Vozovna Střešovice, příští zastávka Na Petince. Příští zastávka je Na Znamení. Na Petince, příští zastávka Kajetánka. Kajetánka, příští zastávka Břevnovská. Břevnovská, příští zastávka Vypich. Vypich, příští zastávka Kukulova. Příští zastávka je Na Znamení. Kukulova, příští zastávka Šafránecká. Příští zastávka je Na Znamení. Šafránecká, příští zastávka Nemocnice Motol. Nemocnice Motol, přestup na metro A, příští zastávka Motol. Motol, příští zastávka Krematorium Motol. Příští zastávka je Na Znamení. Krematorium Motol, příští zastávka Hlušičkova. Příští zastávka je Na Znamení. Hlušičkova, příští zastávka Slánská. Slánská, příští zastávka Bazovského. Upozornění pro cestující. Linka je z důvodu výluky vedena po odklonové trase. Bazovského, příští zastávka Lidečská. Příští zastávka je Na Znamení. Lidečská, příští zastávka Sídliště Zličín. Sídliště Zličín, příští zastávka Zličín. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Zličín, přestup na metro B, příští zastávka Obchodní centrum Zličín. Obchodní centrum Zličín. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Linka 180, směr Dejvická. Příští zastávka Zličín. Zličín, přestup na metro B, příští zastávka Sídliště Zličín. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Sídliště Zličín, příští zastávka Na Radosti. Upozornění pro cestující. Linka je z důvodu výluky vedena po odklonové trase. Příští zastávka je Na Znamení. Na Radosti, příští zastávka Lidečská. Příští zastávka je Na Znamení. Lidečská, příští zastávka Bazovského. Bazovského, příští zastávka Slánská. Slánská, příští zastávka Hlušičkova. Příští zastávka je Na Znamení. Hlušičkova, příští zastávka Krematorium Motol. Příští zastávka je Na Znamení. Krematorium Motol, příští zastávka Motol.
Motol. Příští zastávka. Nemocnice Motol. Nemocnice Motol. Přestup na metro. A. Příští zastávka. Šafránecká. Příští zastávka je na Znamení. Šafránecká. Příští zastávka. Vypich. Vypich. Příští zastávka. Břevnovská. Břevnovská. Příští zastávka. Kajetánka. Kajetánka. Příští zastávka. Na Petince. Příští zastávka je na Znamení. Na Petince. Příští zastávka. Vozovna Střešovice. Vozovna Střešovice. Příští zastávka. Prašný most. Prašný most. Příští zastávka. Vítězné náměstí. Vítězné náměstí. Příští zastávka. Davidská. Davidská. Přestup na metro. A. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the bus.